Čau, teď je tady ke Michal, vítám vás u druhého timelapsu a bude to zase timelapse, že půjdeme jako to bylo posledně na ty souřadnicové resty. Tak jo, čo já to asi musím tě prodlužovat, protože jsem vůbec nepokročil s tou základnou lesou, řekl jsem si, že již teďka byly ty vlastně dva díly toho stavění, takže bych teďka se mohl dát jednou těžení. Tak jo, čo já si pouštím stopky. Dneska máme pátek, 28. dubna, teďka je 10:45 dopoledne. Sakra. Tak, stopky běží a... No, můžu se asi vydat, začíná nám hrát pěkná hudba, tak jo. Jinak, zase mám minimapu, tam vidíte, že pořád mám ten, jak se jmenuje, waypoint. To jsem si sem dal v minulým díle. Tak jo, tam to chci ještě podělat, bych... Malinko jsem se jenom připravil, tady jsem si vzal nějaký dřevo, krafták, truhly, tyčky, nějaký, no. Jak to řekl, mám dost, tu jsem měl, tady mám nějaký stack shooterů, jsem si vzal, kdyby jsem potřeboval. Tak jo. No, já bych si ještě pár kolik je tady železa. Už bych se mohl udělat někdy cestu. A stack a půl, ok. Jak já tam se do těch 9 stacků, aby jsem měl přímo na stack iron bloku. Už jsem z toho myslím získal někde 2 nebo 3 stacky, co to tady mám. Takže jako jede to. No. No, čili já to asi nemusím tady prodlužovat. Zapnu timelapse, vy si užijte hudbu. Užijte si timelapse a zase po timelapsu se uslyšíme, co to tam je. A to je tak bugnutý, já jsem si říkal, proč tam jsou ty díry v tom. A to jsem akorát spadl ještě. No nic, čili já to zapnu ten timelapse a zase po timelapsu se uslyšíme taky. Čili za momentík jsem tu. No a pro vás za momentík. Thank you.
Thank you.
Tak jo lidi, jsem zpátky, doufám, že jsem tady nepřílíbil, já se teďka ještě půjdu takhle vidět věci a chci vám tomu něco říct, takže no, bylo to teda celkem vyčerpávající, ale natěžili jsme to opravdu hodně a no, krásně nám teďka prší a co jsem se koukal, ten timelapse má dohromady 2 hodiny a 19 minut, ani o vteřinu navíc, takže vyšlo úplně krásně a no, uvidíme, jak to tam ještě rychle, jak to bude rychlý ta, to video, podle toho taky bude ta délka, ale počítám, tak přes hodinu to mi to určitě bude. Takže já si teďka jenom tady jdu pít ty věci a portnu se ještě na ty souřadnice, těch truhel, který jsem si dělal tu mini základny, takže
A tady jsem si vydal stack shooteru a vracím sem 16, tak jo. No, jsem toho hodně vyházel, to je taky fakt, takže ať se jenom vezmu perly, kde mám perly? Tu? Se jenom hodit, takže co máme? Dřeva, můžu sem dát? Hop. Ajka tohleto, takže... Ach. Mám to jako krásně na záznamu, kolik toho bude, takže... Vyjde dobře. No, diamanty si nechám, chci vidět potom ve finále, kolik jich bude, že... Ještě redstone a uhlí. Uklidím. A pak se portnu k těm truhlám. Jo, jen co si vyřídím ten telefon a že za momentík. Tak jo, jsem teda zpátky, takže... No. No, teďka ještě táto uhlí, tady mám někde ty kovbloky, pokud se pletu, jo, tady jsou. Sakra. Jo, tady vlastně budou, co? No vlastně plno. Takže sem. Krafták nahoru a ještě uhlí sem dáme. Ty diamanty teda uklidím nakonec a jich viděl, jak to, kolik jich teda mám. Sakra, jak se teďka zapnul, se to ještě asi někde načítá. To je jedno. Tak. A jdeme tam nahoru ještě uklidit krafták a potom si dá portnu k těm truhlám. Aha, počkej, oni zapnete ještě auto jump. A se to vypíná tady. To je hrozná blbost ten auto jump. Já je prší a ještě je noc. Škoda, tady někde mám posta. Že tady to mělo být teoreticky prázdný, pokud se nepletu, jo. Jo? A tady ještě něco. No nic, tak vlastně to za to, to je... To sklo to vlastně bude oddělat. Víš, Marek, kam jsem to hodil. To sklo to vlastně bude oddělat, takže tam můžu klidně hodit. Tak jo, jdeme se teda portnout tý první druhé, takže ta je na... Tp, Goron a minus 27, 07, doufám to napsaný dobře, nevidíš jak pohledám ty screeny. 17 a minus 16, 12. Jo, a jsem blbě. Ale jsem tady. Počkej, kam jsem se prokopal? Ha, tady to je. What the fuck? Já to jsem si opisoval, ty jsou hranice zase na ve screenu? No to je jedno. No nic, tak. Já to teda zahážu, tu díru. Tak. Tak no, a vezmu teda tyhle ty věci, takže tady je 16 diamantů, paráda. A potom ještě musí mě zbyt jeden slot na ty truhy, což mě zbyl krása. Já vezmu truhy a jdu. Tady by mělo být nějak všechno vytěžený. Jo, to jsem tady u toho vlastně, OK. No. A drsný jeskný to bude, ale koukám ještě nahoře, možná něco je. Sakra. Co tam je ještě nahoře? Jo, ale to já nemám torče. No nic, ale to železo si tady ještě vezmu. To ještě stáknu do inventáře. Nemám torče, sakra. Ani dřevo. S uhlí by problém nebyl, ale nemám dřevo. Jo, tady ještě uhlí. Takže si ještě takhle zatěžíme, no. Tak jo. No nic, to je jedno. Nechám to tam bejt. To je takový malý kousíček. No nic, takže teda teďka domů, to vás potřebuju. Další papír se svou řadicema, vlastně ještě vlastně musím škrtnout tyhle ty resty, takže to je teďka TP Goron na 361, 64 a 244. A jo, teď mě to aspoň nezabíjí a já se jdu vyspát, přestane pršet. Víte, že jsem mohl pojít, jak byl daleko ten waypoint, to si
Ne, ono se to už zase buglo, ach jo, no nic, tak já vypnu Minecraft a ozvu se. Tak jo, jsem zpátky, podle FPS, jak vidíte, že se mi to ještě načítá a... No. A vždycky jsou tady kouká ty soudanice, tak ty truhly jsou od sebe nějakých... Jenom nějakých 70-80 bloků jsou od sebe, takže... Já jsem, že se to vždycky už úplně potom, jak tam daleko ten checkpoint. Nebo checkpoint, waypoint se to jmenuje, není to checkpoint, ale waypoint. Skra. Takže se můžu potom pojat tu ty druhý, ale teď každý zanesu ještě tyhle ty věci. Tak. Za to železo, železo. A jo. A se zbytkem do skladu, takže... No ještě zanesu v rychlosti a... No, takže struktury nějaký mám, co teďka ještě nakopal. Jo, tady je plno, takže jsem asi, no. A mám ještě perlu dokonce, takže toho můžu rovnou využít. Takže truhlu. No ještě jsem si teoreticky mohl nechat, no. Stejně potom ještě bude druhá truhla. Tak. Tak, tak. Tak a bloky jsou tady, ano. Půstaku, teďka koubloky, těch mám kolik, těch mám... A, další stak, další skoro dva staky. S uhlím fakt problém není. Takže diamantů 25, já si myslím, jestli si tam v té truhle jsou, no to je jedno, zatím se nechám. Lapizy. Tak, tady tu je zlata, asi z nějakého minecartu. Stejně jako železa. Taky asi z minecartu, no ne, asi ale určitě, že kde jinde by jsem je získal. Nic jsem nepřepalával, že to... Tak ještě tu bychom měli tohleto. A teďka ještě druhý, takže tu to... Kodo na... Minus 27... 72... 11... A minus 16.34, tak držte mi palce. Dám se ruky klumpáč. A! Teď jsem dobře. A tam je taky koukám, ještě tma tady. O, tady je toho větší. Tak co to je tady, železo vidím. Hodně železa tady vidím. Kolik? Dalších 8, uhlí tady vidím. Redstone tady vidím. Tak to vždycky problikne. A další železo, zlato, ty krásná, jsem tady toho ještě nechal. Další zlato. Ne, tak se zatěžíme i takhle s komentářem, no. Aha, to je jedno a to samý zlato, a my jsme tady svojili takhle blízko sebe, škoda. A škoda zlato, jako zlato samozřejmě, ale... Nic. Tady to je ještě nějaká neprozkoumaná část dolů dokonce. No víš, tak mám souřadnit celé video, no. Klidně si tady ještě takhle můžu vyskrýnovat. Teda, no. Tak. Už jaký tady to je úrovni 12, takže tady potom mohly být nějaký dia. Teoreticky, no nic, no tak ještě tady vezmu to uhlí a jdu. Když se tam vrátí pro tu druhou, tady jsem tam našel něco ještě úplně novýho. No tak jak jsem si myslel, že už se sem nikdy nebudu muset vrátit. Koukám, že ještě nakonec jednou jo. Ještě prosvítí tohleto. Což možná tam hnedka do příštího, protože aby jsem to už měl tam hotový. Ale jsem se fakt... Ale tady žádný diamanty už nejsou, že teďka povedeme jenom tohleto. Každá těch přemýšlení, jak jsem teoreticky mohl jenom rozbít tu truhu, no a problém, plno. Ale počkejte. Tak. A ještě tady vidím šutry, to tady jsme natěžili železa. Tak. Sakra, jeden sort bych potřeboval.
Takže se tady, já už nic vyhodit nemůžu. Počkejte, prvou můžu, hele. Hop, a je to. A druhou už tu mám. Tak. No, tak asi můžeme jít, takže... Pp, korona... No, kde to je? Máme 361. 64, 2, 4, 4, tak. Výborně, jsme tu. A jdeme klízet. Takže zase nejdřív skočíme s tím do výpalovny. Je toho teda hodně. Tak, ještě tady to. A to je všechno, ne, jsem. Jo, jsem to všechno. Tak to tam zase bude. Potom za kamerou budu muset ještě uklidit. Aha, zase lak. Tady to rozbijeme. Ale se vrátíme, na to tohle týdobě zpamatuje. A jdu s tím a tím ještě dolů, takže... Nejprve ty dvě truhly. Potom uklidíme ty matroši, co jsme natěžili, takže truhly. Tak, ať tady ty matroši, takže... Když už jsem tady, tak jsem dám redstony. Tady koukám, že jsem na ní žádný bloky nedělá, potom... si to vezmeme zase takhle, takže... A jo, lapis teďka bude, ne, nejdřív kouly, koubloky, to se další dost taky skoro. Lapis. Já mám tu teda 43, což je pěkný. Jo, ještě tady jeden, či ne, skoro dva staky, ale skoro tři staky, tak mám ještě jeden stak. Tak, teďka železo a zlato, takže. Zlato. Železo a uhlí. A tady koukám, že mi to možná ani nevíde. Ale jo, vyjde ještě. No, tak a to bychom tam měli. To bychom teda měli. Jo, já jdu nahoru a... No. Končíme to. A už se to spravilo, výborně. Já se jenom chci tady zajít podívat, kolik už se přepálilo teda. Jasně, bylo se to zlato tady stakuje, no. Ale už se přepálilo zase tak železo. Co tady je? No. Takže takhle stakneme naplno. Jo, tady nic není, výborně. Tak jo. A zase jsem se vám nepodíval, no nic, tak se podíváme teďka teda. Tak se tam teda ještě vrátím v rychlosti. Kde to vidím, ten waypoint? Já ho ani nevidím. Jak jsem daleko, tak ho ani nevidím. Tak to je dobrý, no. Jsem si tam myslel, že bude vidět. To jsem si tam myslel, že bude vidět, no. Škoda. No a nějaký podobně, tak ty 3000 bloků to byly, si myslím. No a když si porovnáte tyhle ty dvě souřadnice, tak... Určitě to bude nějaký 3000 bloků, takže... No, a ještě se vám ta jedno bylo se vrátila, jestli tam doprozkoumili ten zbytek, to možná bude s komentářem zase. A... No, já to teda budu ukončit, takže... No. Tak jo, jak já to teda končím, děkuji vám za skinti, doufám, že se vám tady map slíbil, pokud to zapnete ho odnetit, rád se vaše hodnocení přečtu, no. Splnili jsme teda další souřadnice i rest, již ne úplně, protože... No, on tady teda ještě ty... Ještě tam byla ta jedna jeskyně a potom ještě zbytek toho dolu, no nic, tak to asi někdy příště a zase někdy u dalšího dílu, kde se budeme zase věnovat naší základně v lese. Ahoj!